Dobrý den, vítám vás u svého dalšího videa a tentokrát to vezmeme pořádně. Připravil jsem si pro vás test 56 řezných kotoučů na úhlovou brusku. Primárně jsem testoval kotouče s průměrem 125 mm, ale máme tu i 115 a zároveň kotouče s tloušťkou preferoval jsem 1 mm. Mám tu i kotouč, který má 0,75 mm, mám tu i kotouč, který má 3 mm. Protože jsem darem dostal od dárců ještě hrubovací kotouč, tak jsem otestoval i ten proti jinému hrubovacímu kotouči. Tento test jsem se rozhodl publikovat ve třech verzích a dvou jazykových mutacích. Ta první verze je tištěný dokument, nebo respektive psaný dokument, který si můžete stáhnout na disku Google v odkazu dole pod videem. Další verze je krátké video a poslední verze je delší video. Samozřejmě, že to krátké video nebude obsahovat úplně všechno, ale má za úkol vás rychle informovat o tom, co je nejlepší. To delší video už zachází trochu líp do těch podrobností, proč se děje tohleto, proč jsem zvolil takovouhle metodu, jak se který kotouč přesně choval a tak dále. Licenční podmínky. Proč jsem se vlastně rozhodl tento test udělat? Protože hodně z nás používá úhlovou brusku, ať už doma nebo v práci. Můžeme s tím doma něco bastlit, anebo se s tím můžeme v práci živit. Každopádně v obou případech potřebujeme ten nejlepší kotouč s nejlepšími parametry. Já jsem tyto kotouče docela slušně otestoval a zjistil jsem mnoho jejich parametrů, které se opravdu mění kus od kusu. Některé kotouče řezou velice rychle, zároveň některé jsou šíleně pomalé. Některé kotouče vám zmizí před očima a některé vydrží nesmysl. Některé kotouče zároveň jsou vhodnější do akumulátorového nářadí, protože mají menší spotřebu elektrické energie na jeden řez než ty ostatní. Takže každý si z tohoto testu přijde na to své a bude se moct nejlépe rozhodnout, co je pro něj nejlepší, pro jeho použití, pro jeho stroj. A teď technika testování. Na to jsem přemýšlel velice, velice dlouho a v podstatě jsem promyslel tři možné techniky testování. První technika testování by bylo, že kotouč umístím do úhlové brusky, která bude na stojanu, a budu aplikovat nějakou sílu, to znamená nějaké závaží, na brusku, která bude mít tuto osu pohybu volnou a nechám ten kotouč se prostě prokousat touhletou hmotností nebo způsobením této síly se prokousat materiálem. Toto řešení je sice zdánlivě nejprůkaznější, avšak naprosto špatné, protože jsem přišel na jednu věc, například na tento kotouč musím více tlačit než na tento. To znamená, že pokud aplikuju plácnu 1 kg hmotnosti, tak tenhle kotouč se prohřiže jak blázen a zatímco tenhle ten bude takhle drandit po povrchu a bude pomalu zajíždět. Každý kotouč vyžaduje jiný tlak. To jsem si ověřil na 56 úplně jiných kotoučích. Takže pokud vám někdo bude říkat, že na flexu se netlačí, že se bere pouze její vlastní hmotnost, tak je to blbost. Každý kotouč vyžaduje cit. Druhá varianta byla konstantní rychlost řezu, to znamená konstantní pohyb dolů. Ten jsem zavrhl ještě rychleji, protože některé kotouče jsou rychlořezné, některé jsou pomaluřezné, ty rychlořezné ty by neměly žádný problém a ty pomaluřezné ty by mi mohly taky prasknout. Takže toto řešení jsem taky zavrhl. Třetí, řekněme nejvíc humpolácký, ale zároveň pravděpodobně nejlepší řešení je to, že prostě budu brusku držet v ruce a budu řezat podle citu. To znamená, že budu maximálně tlačit, co mi ten kotouč dovolí. Byly tu kotouče, jako je třeba Fisher FCD FP, na které jsem se musel doslova pověsit. Jo? Odhaduju to na 10 kg, aby vůbec řezal. Zároveň například kotouč 3M Cubitron, ten jsem musel lehce nadzvedávat, nadlehčovat. Dokonce v akumulátorové brusce opravdu ta hmotnost, na kterou bylo působeno na ten kotouč, byla opravdu velice malá. Takže jsem se pokusil řezat
co nejvíc podle toho kotouče a zároveň jsem přitom zjistil jeho vlastnosti a jeho chování. Tohleto ve stroji nevyzkoušíte. Byly tu kotouče, které se při řezu zvlnily, zasekly mezi dvouma materiálama a takhle vám vystřelily. Tohoto byste ve stroji nevyzkoušeli. Protože tento test měl být co nejobsáhlejší, tak jsem se rozhodl použít dvě úhlové brusky a každou úplně jinou. První úhlová bruska je na Rex, konkrétně je to typ EBU 1311. Má 10 000 otáček a příkon 1100 W. Tato bruska je velice výkonná, protože běžné 125 mají kolem 720 W. Samozřejmě, že máte 600 i víc, i třeba 900. Každopádně tahle ta je velice výkonná a tato bruska nám řekne, jaký řezný potenciál má ten kotouč. To znamená, když ho dáme do něčeho šíleně výkonného, například třeba i pokosovky na železo, tak jak ten kotouč se bude chovat, jak je výkonný. Dále jsem testoval kotouče na nejslabší brusce, to je akumulátorová bruska Parkside PVSA 20Li B3. Je to ta slabší verze s motorem, s komutátorovým motorem, který má uhlíky, ale já ji používám z toho důvodu, že má regulaci. Pro tento test jsem však regulaci nepoužil, respektive v jednom případě jsem si ji pokusil použít, byl to kotouč Optima Profi 0,8 mm, ale o tom až dále. Každopádně u této brusky se ukázalo, jak se kotouč chová ve slabším stroji a jak si s ním rozumí. Takže výsledky testu z Parkside nám řeknou lépe o chování kotouče v akumulátorovém slabším nářadí. Ochrana zdraví, ta je velice důležitá. Samozřejmě, jakmile vezmete uhlovou brusku, vemte si i brejle na sebe. Zároveň mezi ochranou zdraví bych počítal respirátor nebo ochranou polomasku. A dále, jako taková aditivní ochrana, můžeme vzít například rukavice. Tyhle ty ne, ty jsem zjistil, že se krásně propálej. Jo, ty rukavice vám zajistí to, že tenhle prst nebude černý jako bota. Během tohoto testu jsem sledoval dohromady 4 parametry a z těchto parametrů jsem poté usuzoval, který kotouč je z jakého hlediska lepší nebo horší. První parametr je asi nejlogičtější a to je úbytek toho kotouče na jeden řez. To znamená, udělal jsem s kotoučem definovaný počet řezů a podle toho, jak se zmenšil, jsem zjistil jeho úbytek v průměru digitální šuplerou. Tento průměr jsem měřil samozřejmě ještě u nového kotouče, protože za prvý jsem testoval i 115 i 125 a za druhý ty kotouče byly každou chvíli jiný. Když koupíte jednu 125, tak to neznamená, že má přesně 125. Zatímco jeden kotouč měl 124,6, tak druhý měl 126 mm. A když potom hrabete každý milimetr, když se vám kotouč zmenší o nic skoro, tak je dobrý mít i to původní měření přesný. Já jsem ty nový kotouče měřil po obvodu 3x digitální šuplérou s rozlišením na 0,01 mm. Takže toto měření mohu považovat za přesné. Každopádně ty kotouče samozřejmě měly tu vlastnost, že každou chvíli jsem jim to změřil, ten rozměr trošku jiný. Samozřejmě měřil jsem takhle, jo, nikdy neměřte takhle třeba, jo, vždycky jsem měřil tou šuplérou takhle. Ty kotouče samozřejmě mají pokoupit nějakou obvodovou vrstvu, která bývá například ochrana proti třepení těch vystužených skelných vláken nebo těch stužících skelných vláken. Ta vrstva nemusí být po obvodu úplně stejná, to znamená, máme tady nějakou trošku horší kruhovitost. Každopádně po prvním řezu se ty kotouče absolutně krásně ojely na parádní kruh, takže v tomhletom bych žádný problém nehledal. Dále jsem sledoval parametr spotřeba elektrické energie. O tom už jsem mluvil, jedná se o to, jestli ten kotouč sežere hrozně moc energie na jeden řez a je to v podstatě plejtvání energií, anebo jestli ten kotouč se prostě prořeže krásně, rychle, co nejrychleji, co nejefektivněji, málo u toho zatíží brusku a vám potom zbyde více energie v baterii pro další řezy.
Třetí testovaný parametr byla doba řezu, to znamená čas potřebný k provedení jednoho úplného řezu. Samozřejmě já jsem těch řezů testoval víc. Testoval jsem to na litinové trubce, možná ocelové, na takovéto trubce. Upnul jsem si ji ke stolu a prostě jsem flexil. Každý flexení jsem si nahrával, je toho dohromady 9 hodin, přibližně. Každý flexení jsem si nahrával a potom jsem si to přehrával v počítači a počítal jsem čistý čas, kdy kotouč byl v kontaktu s materiálem. Tento čas jsem stopoval a zjistil jsem čas potřebný k provedení jednoho řezu po vydělení počtem řezů samozřejmě. Některé kotouči byly velice rychlé, třeba Norton Quantum, některé byly ultra pomalé, třeba Fisher. Čtvrtý sledovaný parametr si řeknete, že možná není tak důležitý, ale opak je pravdou. Je to chování kotouče, to znamená pocitové chování kotouče. Nedal jsem na pocity, dal jsem na fakta. Některé kotouče se chovaly opravdu lépe než ostatní. Byl to Norton Quantum, byl to Fert SG, byl to Lucas. Ty se chovaly velice krásně. To znamená, že řezali dobře po srsti, proti srsti i do U. To znamená, když máte dva body kontaktu materiálu s kotoučem, tak ten kotouč je úplně v pohodě, krásně řeže. Jo? Chování kotoučů jsem testoval. Bohužel jsem přišel i na kotouče, které se chovají velice špatně, například Vintech, který vás velice rád sekne. To znamená, řežete, krásně po směru, jak to má být, a najednou mňa! A on vás sekne. To je nebezpečné chování, ten kotouč se vám může roztrhnout, může slabšího jedince může třeba trochu vykolejit, on s tím roztočeným kotoučem někam narazí, ten kotouč se roztrhne, propíchne mu nohu a tak dále. To byla taková černá ovce, bylo jich víc, těch kotoučů, které se chovaly takhle. Byl to kotouč, který se v záběru neskutečně zvlnil. To znamená, jakmile jste zajeli do materiálu, tak on se takhle skroutil. A v tu chvíli za prvý nemáte přesný vedení řezu. A za druhý, ten kotouč, když zajede hodně hluboko do toho materiálu, tak on se tam takhle vzpříčí a jste v háji. Takže nebyl by to žádný test, kdyby neměl žádné zhodnocení. Nyní hodlám zhodnotit kotouče v jednotlivých kategoriích a poté zhodnotím kotouče, které byly absolutně nejlepší. To znamená absolutní příčku. Tohle je příčka pouze v kategoriích. Takže teďka je kategorie spotřeba elektrické energie v akumulátorovém stroji. Jsme někde na montáži a potřebujeme udělat co nejvíc řezů na jednu baterku, protože nemáme čas někde řešit nějaké nabíjení, nebo tam není elektřina a tak dále. To znamená, chceme co nejvíc řezů. V tomto exceloval Norton Quantum a Reka F1S. To byly dva nejlepší kotouče z pohledu spotřeby elektrické energie. Dále se v této kategorii velice dobře umístil Do It Yourself Flex, Optima Profi v 1 mm a 3M Cubitron 2. Další kategorie je rychlost řezání ve výkonné brusce. V tomto naprosto excelovali dva kotouče. Byl to Modrý Grinding a 3M Cubitron 2. Ty byly v této kategorii absolutně nejlepší. Ohledně rychlosti řezání. Velice dobře se umístil Extol Industrial za pouhých 29 korun. Dobře se umístil také Lucas, který se zároveň velice dobře choval. Nemyslím při řezu. Docela dobře se umístil i Bosch Metal, který navzdory všem očekáváním v té výkonné flexi řezal docela rychle, ale Akuflexu šíleně potrápilo. Dobře se umístil opět Norton Quantum a ten se umístil ve více příčkách a dále poměrně neznámá značka Elchi Abrasiv, který řezal taky velice rychle. Další kategorie vítězů je rychlost řezání ve slabém akumulátorovém stroji. V tomto naprosto exceloval Norton Quantum, který byl nejrychlejší ze všech kotoučů v této slabé úhlové brusce. Velice dobře si vedla i Reka F1S.
velice dobře si vedl LG Abrasiv, opět málo známá značka. Parádně si vedla Optima Profi v 1 mm rozměru. Velice dobře si opět vedl Chronoflex A60 Extra a taky i Chronoflex A60 TZ Special. Cenová výhodnost. Jsme chudí, chceme udělat co nejvíc řezů na jeden kotouč, respektive co nejvíc řezů na jednu korunu kotouče, protože jejich ceny se pohybovaly od 8 a něco korun za kotouč Parkside až po 85 korun za 3M Cubitron, takže musíme brát v potaz i cenu kotouče. Takže ty kotouče, které jsou nejvýhodnější z pohledu poměru cena ku počtu řezů. V tomto byl velice dobrý Vintech Extra Lifetime, který měl velice špatné řezné vlastnosti, ale měl dlouhou výdrž do počtu řezů. Umístil se Virt Zebra Speed 200+1, který nebyl kdo ví jaký, čekal jsem od Virtu teda rozhodně víc. Ale umístil se dobře v poměru cena ku počtu řezů, a to dokonce tak, že společně s kotoučem Tyrolit Basic 1 hvězdička 2 v 1 byly v tomto ohledu nejlepší. Velice dobře si umístil Dnipro M Ultra, který mě velice překvapil. Byl to druhý nejlevnější kotouč celého testu, stál 15 korun a opravdu se dobře umístil co do počtu řezů na korunu. Velmi dobře se umístil poslední kotouč této kategorie, a to je Reka T2S. Tento kotouč je tlustší, byla to 115, jo. Je to, no, není to vidět. Byla to prostě 115 původně, proto je malinko menší než některé jiné kotouče. Například tady, jo. Každopádně Reka T2S se umístila taky velice dobře. Ty Reky, ty řezaly velice hezky, stejně jako ty Chronoflexy. Rád bych v budoucnu otestoval víc Optim, víc Rek, víc Chronoflexů. To bych rozhodně v budoucnu rád otestoval. Dále jsem, protože jsem dostal darem Norton Quantum 3 hrubovací kotouč, který stojí tuším asi 170 korun, prostě šíleně drahý, tak jsem se rozhodl, že ho teda otestuju. Zkoušel jsem to samozřejmě za podmínek, které nebyly kdo ví jak nejlepší. Byl to takový test na rychlo, každopádně srovnával jsem ho s grindingem, který stál polovinu, a můžu vám říct, testoval jsem to v akustroji a opravdu můžu říct, ten Norton Quantum se prohruboval materiálem, stejným materiálem se prohruboval téměř přesně 2x rychleji než tento kotouč. Zároveň tento kotouč spotřeboval o něco méně elektrické energie. Tento spotřeboval 1,76 Wh a tento 2,88 Wh. Takže vítěz hrubovacích, ačkoliv jsem to původně nechtěl testovat, je Norton Quantum 3. A přecházíme k absolutním vítězům tohoto testu. Těch absolutních vítězů je celkem 6 a dohromady jsem si jich přichystal ještě malinko víc. U těchto všech kotoučů neuděláte chybu, když půjdete do krámu a koupíte si je. Zároveň nebyl by to test, kdyby vám neřekl vítězi, a těch vítězů je více. Takže máme tu 3M Cubitron 2, který je opravdu velice energeticky efektivní, vyžaduje výkonný stroj a silnou obsluhu. Ten kotouč vás rád odtáhne, když na něj budete tlačit, nebo respektive když ho nebudete nazvedávat. Norton Quantum je velice efektivní v úhlové brusce, je velice rychlý a má blbůvzdorné chování. To znamená, uděláte chybu a on vás tom nenechá. Pfert SG 3 hvězdičky má opravdu skvělé chování a velice dlouhou výdrž. To znamená, že ho nebudete tak moc často odšroubovávat, abyste tam dali jeho novějšího brášku. LG Abrasiv je poměrně zajímavý výsledek, avšak čekal jsem, že nějaký no-name kotouč se opravdu umístí. LG Abrasiv se umístil velice dobře ve více kategoriích a opravdu ho mohu doporučit, ačkoliv docela ubývá. Je nečekaně rychlý v řezu. Optima Profi, konkrétně 1 mm, ta je velice efektivní a velice rychlá v akumulátorovém slabém stroji. Do it yourself flex, neboli DI flex,
je velice efektivní a rychlý. 3M Cubitron stojí 85 korun, Norton Quantum stojí 47 korun, Pfert SG stojí 49 korun, LG Abrasiv stojí 35 korun, Optima Profi stojí 49 korun a Do It Yourself Flex stojí 30 korun. Samozřejmě dále musím zmínit další kotouče, které se umístily na velice dobrém místě. Byl to Lukas, který byl efektivní a měl příkladné chování v řezu. Byl to kotouč Festa Industry, který nezvítězil v žádné kategorii, ale měl dobré chování, měl nadprůměrné výsledky a ten kotouč se taky choval dobře, takže ten se taky umístil. Dále je to Kovax Premium Line IQ 5 v 1, ten se choval dobře, řezal rychle, byl i relativně efektivní, jeho koupí taky neuděláte chybu. Dále si umístil Extol Industrial, který opět je takový taková ta prostě, řekněme, dobrá volba. Řeže velice rychle. Grinding modrý a Grinding Platinum. Prčic, tady je. A Grinding Platinum, oba dva se chovaly tak nějak podobně. Ty byly velice efektivní v úhlové brusce a měly velice dobrou rychlost řezu, ale rádi vás seknou. To znamená, když řežete proti srsti, on vás klidně odsekne. Jsou grindingy, avšak jsou cenově velice výhodné. DeWalt Extreme Fast Cut 2x Longer Life se umístil také velice dobře. DeWalty vesměs, ty, co jsem testoval, za moc nestály, hodně mě zklamaly, ale tenhle ten kotouč si rozuměl spíše s akumulátorovým strojem. Dále tu mám reku F1S. Obě dvě testované reky byly docela slušné, chovaly se normálně. Tato konkrétně byla docela efektivní s akumulátorovým strojem, řezala velice obstojně. Dále musím zmínit Dnipro M Ultra, druhý nejlevnější kotouč v testu hnedka po Parksidu. Je velice levný a přesto obstál, je dobrý například, když firma má hodně brigádníků a ta firma prostě nechce utrácet za drahé kotouče, který ten brigádník stejně někde zláme, tak může koupit nějakou, řekněme, tu levnější variantu. Těch levnějších kotoučů tu je víc. A poslední je Cronenflex A60 Extra. Mohu říct, oba dva nebo všechny tři Cronenflexy byly slušný kotouče a já bych v budoucnu rád otestoval víc těch Cronenflexů. Takže těmito kotouči neuděláte chybu, když si je půjdete do krámu koupit, ale tyto jsou zdaleka nejlepší. Zhodnocení je za námi a my se dostáváme k zvláštním zjištěním. Během testování jsem zjistil opravdu zajímavá fakta a rád bych se o ně s vámi podělil. Například tyto kotouče, konkrétně je to Tyrolit Basic Inox plus 35% performance, Tyrolit Premium 2 v 1 3 hvězdičky a Tyrolit Premium 3 hvězdičky plus 40% performance. Dále to byl Assist řezný kotouč, Extol Craft a Optima Profi 1 mm. Tyto kotouče měli jeden zvláštní fakt, a sice, že řezali rychleji v akumulátorovém nářadí, nežli v tom na 230. Je to poměrně zvláštní fakt, já jsem to ověřoval, je to opravdu tak. Ty kotouče pravděpodobně se jedná o to, že slabší akumulátorový stroj zpomalí v záběru a ten kotouč tudíž nemůže skákat, případně vibrovat, jo, a tak dále, méně se vlní. Takže je možné, že to je pravděpodobně způsobené tímto. Druhou stranu barikády obsadili kotouče, které právě naopak byly v akumulátorovém stroji slabší než v tom na 230 V. Každopádně tyto kotouče z nich opravdu vynikaly, to znamená, že poměr doby řezu aku versus 230 je 2:1 a víc. Tyto kotouče mají pravděpodobně velice velký řezný potenciál a takto výkonný stroj ho dokáže opravdu parádně využít. Jednalo se o kotouč Pfert SG 3 hvězdičky, Grinding modrý, Tyrolit, který teďka už nepřečtu, ale můžu vám říct, že je to 3 hvězdičky, ne, houby s octem. Je to Basic 2 iny 1. Dále 3M Cubitron, Rodeux XT38 a Bosch Metal.
Tyto kotouče mají velice velký řezný potenciál a pouze s výkonnou flexou ho dokáží naplno využít. Nečekané výkony. Značka LuxTools, kterou vlastní obě, dopadla takhle. Ty kotouče mi zmizely před očima, jsou velice nekvalitní, jejich řezání, jejich řezné vlastnosti jsou průměrné, někdy i podprůměrné. Grinding, který má velice příjemný kotouč, který je i levný, je to Grinding Linea, který má několikrát dobře hodnocený modrý grinding a zároveň velice dobrý grinding platinum, má však černou ovci a to je Grinding Jolly. Zde vidíme pouze jo, já ale říkám ne. Grinding Jolly je oranžový kotouč, který se chlubí tím, že je snad na všechno možný, ale doslova mi zmizelo před očima a neudělal ani dva řezy. Přitom například Norton Quantum udělal těch řezů tuším 6, ale nevidíme, že by mu to nějakou kdo ví jak ublížilo. Dále, Optima Profi, o tom jsem slíbil, že budu mluvit. Jedná se o kotouč, který v 1mm rozměru opravdu exceloval v akumulátorovém stroji. Dále, zvláštní zjištění, Optima Profi v 1mm tloušce opravdu exceloval. Ale jeho prolisovaný brácha Optima Profi 0,8 mm tloušťka, jo, tento jeho prolisovaný brácha měl tak extrémní vibrace, a to v celé škále otáček, že s ním bylo nemožné provést řez a už vůbec ne bezpečně. Z toho důvodu tenhle ten kotouč vypadl z testu. Další zajímavé zjištění, nebo spíš zajímavá kategorie, byly kotouče věčné agonie a nekonečného utrpení. Jsou to kotouče, který nechtějí ubývat na jejich průměru a řežou naprosto extrémně pomalu. Jedná se hlavně o kotouč Fisher FCD FP v rozměru 125x1,5. Ten kotouč, já jsem na něj tlačil asi 10 kg hmotnosti, ten kotouč neřezal a neřezal. A zároveň neubýval a neubýval. On by se vlastně umístil velice dobře v příčce ubytku kotouče na řez. Avšak pro jeho extrémně špatnou rychlost řezu jsem ho tam nezahrnul, protože nechci, aby si ho nějaký chudák omylem koupil, když se překoukne. Zajímavé zjištění. Zajímavý bylo například, že tahle bruska, ačkoliv takhle, stála 900, nebo tisícovku, tuším tisícovku, a takhle už stojí 1800, tak to testování naprosto v pohodě bez úhony přežila. Kotouče. Zároveň se chovali vždycky jinak ve flexe na 230 a ve flexe, která je akumulátorová a která je slabá. V průměru jsem to tak nějak zprůměroval a přišel jsem na tohle. Kotouče, které řezali v této brusce, tak na jeden řez ubyly o něco méně než tyto. To znamená, tahle ta flexa má vyšší spotřebu kotoučů. Ono to je logický, protože při vyšší rychlosti máme prostě větší tření, máme tam víc tím klepem, míň to udržíme a tak dále. Ty kotouče ubývaly 1,78x rychleji v této brusce, v průměru. Zároveň druhé zjištění, protože tento stroj je slabší, tak ty kotouče v průměru řezaly 1,3x pomaleji v této brusce než v této. Pokud si stáhnete dokument z mého disku Google, odkaz samozřejmě najdete dole pod videem, tak dojdete i k takovýmto tabulkám. Můžete se podívat, které kotouče byly zelenější, které byly červenější. Mám to takhle krásně, takový krásný, řekněme, barevný gradient podle toho, který kotouč byl v této kategorii lepší nebo horší. Já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Uvidíme se ať už s nějakým doplňujícím testem na kotouče, nebo s testem na něco úplně jiného, než jsou kotouče. Každopádně nechte mi v komentářích zprávu, jestli si přejete, abych udělal test i na kameni a na hliníku.